teď odvače. To bys zkusil. Je tam ještě ten lak. Nebudu tak... Tam bude do ten provědět. Jo, ani kamošem. To ten obrázek, že ten koktejl. Pičo, jaký to je název koktejlu? To byl nějaký název koktejlu, a to je koktejl. Pičo, až pak Děláš koktejl. Čo? Já nevím, že mi točíš. Netočím tě. Točíš. To jenom ty jdeš a co uděláš, to je každá pičovina. Já vím, že to točíš. Ti moc nevíde. Pro image. Ti moc nevíde, no. Šulíne. Lidi prostě moc nekoupat. Tady je čo? To bys nehodil. To je dobré, tam bude lajku jak svině. Tady hážeš čidlo. Pojď to zpátky. Nebo toto... Naprava svazářka. Spadla židla. Spadla židla, tady to vypadá, jak by někdo někdy mrzko. Tak mrzko. Takže prosím vás, písmo malířské práce otevřít, já si to zkontroluju, namístejte sešity A dál? a dál budeme pokračovat písmo malířských Ani prací. zdal. Ne. Na místa. To je čas. Počkej, líst, už to má? Líst. To je? Čeština, skurvená čeština. Jenom čekat, co za další píčovinu Peťa udělá. Kolik je? 15.